Ahoj, opět se hlásí doktor Z s dalším dílem z hry Kingdom to Crown z DLC Deadlands. Pojďme pokácet něco, pojďme tady něco pokácet. Tady je hermit. A předpokládám, že tahle sranda mi naznačuje, co to je za hermita, ale to já nevím, to já neznám. Takže si necháme překvapit, co to je zač. A jo, no, tak jak jsme evidentně na pátém ostrově, tak se tady bude muset užít asi, nebo já nevím. Je to sranda, no. Hold, a to už to není poprvé, co jsem se překlikl takhle na další ostrov. Já nějak podvědomně vždycky, když tam jsem na tom výběru, tak si říkám jakože levou pravou šipkou přepínám mezi mapama a tou spodní šipkou jako si to vyberu a pak to ještě musím potvrdit, ale ono tou spodní šipkou je to automaticky prostě hotovo, už jakože hotovo. No. A no, a já je hotovo, no. Jsme tady. Takže jo, to je velmi zajímavé, to jsem opravdu nadšen z toho a teď je otázka, co budeme dělat tady, že jo. Já si myslím, že možná asi nejlepší opravdu postup by byl teďka co nejdřív, nehledě na nějaký maják nebo tohle, co nejdřív prostě odsaď vypadnout na první ostrov. Pač tady, kdybychom měli počkat, tak by to znamenalo, že... Oh no, oni to prohráli. Oh, oni nás dostali tady. Holy cow. Oh, tak to je super. Ono by to znamenalo totiž, že jo, že... A tady nás taky dostali, ty kráso, tak to už není žádná sranda. Že bychom tady prostě museli asi přežít další zimu, že jo? A to není rozhodně něco, co chci dělat. Takže, jo. Já jsem myslel, že upgradeu ty. Ono ne, já myslím, že upgradeu zdi, jo. To není dobrý tohle. To není dobrý. Třeba kamenný zdi. Vem ten, tu minci, nebo on ji prostě nevzal. Třikrát přes ní přejedu. A on mi prostě nevez. No, tak teď tady se zbytečně zdržu. Jo, a už jsem unavený. Tak teď otázka, tady se asi rozšířit nebudu, tady to prostě upgradeu, že jo. Počkej, ale my nemáme lučišníky, že jo, já musím upgradeovat lučišníky. Když nebudu mít lučišníky, nemáme peníze. Ty kráso, tak to jsme tady pěkně v loji, ale... To bude možná... to ne, ty vole, to bude konec. Jako fakt. Jako dost možná fakt. To bude brzo konec asi. No. No co, no, za blbost se platí. Se nedá nic dělat. Ale 1, 2, 3, 4, 5, 6 nezaměstnaných a já nemám peníze, že jo, dva penízky. Za dva penízky si nic nekoupím, takže tady aspoň koupím lučišníky. I toho rytíře mi nějakýho musel sejmout. Jaj. No, tak teď nepřežijeme tuhle další. Jsme v loji. Tenhle další útok jsme v loji, protože tohle to neupgradeuju. Ty lučišníci jsou prosím pěkně kde, jako ty lovící. Asi nikde, co? Protože oni se automaticky naverbovali k těm rytířům. Takže mi nikdo teďka neloví peníze. A ona je vlna ještě. Jo, okej, okay, tak jo, no. Tak to je... fuck. Tak to byla docela dobrá série tohle. Nebyla to špatná série. Dobrý pokus. Dobrý pokus a pak to zkazím. Okej, okay. No, co se dá dělat? Stávají se horší věci. Ale, jo. Ten postup je opravdu ze čtyřky na jedničku. No ono záleží, co máte, že jo? Co máte za... Jak jste na tom, no. My jsme na tom byli jako relativně dobře, no. Oh, dvě vlny, ok. Z obou stran, evidentně asi, nebo já nevím. My jsme na tom byli relativně jako dobře. Možná, nevím, tady.
A tady už je to drsný, no. Tady už to není sranda. Tady už to rozhodně není sranda. Pojď, možná má nějaký mince. Hele, dva. Pou, ještě lučišníky naverbujeme. Ještě můžu dalšího. Šup, poslední lučišník. Tak, jedna mince. No, jako to se neubráníme, že to je... To je... Jo, ono to funguje jenom na jednoho vlastně, oh no. To jsou ty lítající ještě šmejdi tady vlastně, okej, okay, fuck. A tady nic? Oh no. Hermita mi sebrali. Jednoho, druhýho. Palte. A teď se probourávají skrz. Uh-oh. Tak jo, no ty kráso. No ty kráso, kolik máme peněz? Wow. Hele, hermiti zůstali tady? Nebo nezůstali? Je to nějaký bug asi, okej. Okay. Skvělý. Jediná možnost teďka je zkusit zajet do lesa, jestli tam nebudou peníze. Možná bychom tam našli truhlu s penězma, jenže to bude muset zajet hodně daleko. Tady jsme se vylodili, tady by mohla být za tou lodí někde nějaká truhla, tady je tábor, výborně. To je fajn. Jsme už štěstí, tady budou drahokamy, ano. To mi teďka k ničemu přímě. A... Je tu portál, který je super. Další drahokamy, paráda. Ok, já potřebuji... A další portál, to je skvělý. Já potřebuji trůlu s penězma, jestli nebudu mít trůlu s penězma, tak jsme skončili. V podstatě. Mimochodem, on tím lesem jede teda sakra dlouho a rychle. Tady by měla být tráva už. Hele, víme, kde je molo, ale. Na jese. Víme, kde je molo, je nalevo. Neže by mi to bylo asi něco platný, ale... jo, molo je vlevo. Dobrá, no. Teď s mým štěstím z toho portálu, co tam byl aktivní, někdo vyjde teďka aktuálně a sebere mě korunku, protože nemám žádný peníze, že jo? A bude konec hnedka. To je pravděpodobný. Kurně, takže... Jo, už tam někdo leze. Takže žádný peníze, jo, na téhle straně. Super, jenom drahokamy. A jako vpravo jsme byli taky? Relativně daleko, ne? Tam taky nebyly žádný drahokamy. Teda tam nebyly taky žádný peníze, žádná truhla s penězma. Oh yeah. Oh yeah. Teď já přijdu o všechny ty lidi, protože oni zmizejí v podstatě, že jo. Já nemám peníze, abych je naverboval. Hele, ten Brouk se neunavuje v lese. To je super. On se unavuje jenom mimo les. Já myslím, že se... No, oni se nerozdělejí vlastně, oni jsou přiřezený k rytířovi. Tak jo, tak to je, já jsem takzvaně, řekněme, no jestli přijde útok zprava, já jsem takzvaně softlocknutej, jo, že se nemůžu vymanit z tohohle záseku, kde jsem, protože nemám, abych mohl získat peníze, musím mít peníze, abych si mohl koupit lovce. Jenže bez lovců já nezískám peníze a bez peněz já nezískám lovce. Ne, já jsem teda na druhou stranu. Ne, já jsem se otočil. Ach jo, no tak jo. Ne, počkej, ještě není konec úplně.
ještě úplně není konec. Ještě si můžeme vzít korunku. Aha, ok, tak nic, tak jako... ty rytíři jedou, ty bláho. Wow. Ok. Počkej, ty rytíři jsou masakrózní, ale holy... What the... Ty rytíři jsou teda slušní borci. Mimochodem. OK. Ty je, jako ty zmasakrovali hodně velkou skupinu těch démonů. Ale... počkej, já se musím napapat tady. Ale co je mi to platí, když já nemám peníze? OK, to je konec. Já se teda ještě zajdu podívat doprava. Já jsem teda doufal, jako, že by po vlně nemusel být, nebo po měsíci nemusel být útok, že jo? To by bylo fajn, ale... Yikes. Tady peníze taky nebudou asi, že jo? Truhla tady. Teda pitomí, že byly dvě truhly s drahokama mám tam za sebou. To je škoda. Tady bude portál někde brzo, ne? Tady by měl být asi... Jo, počkej, tady jsme byli, tady by ten strom, co nevím, co dělá, to je jedno. Se asi najez, protože... Tady je hodně mítin, tam byl furt jenom les, takže to bylo docela v pohodě. No, tady je portál. Jo, a už tam vylezli. Tak to je skvělý, no. Tak nic, tak jsme to projeli asi už rovnou, pačovým tam vylezli. A tady je další truhla s drahokamama. Paráda. Nejsou tady vůbec truhly s penězma. Že by už nebyly takhle daleko truhly s penězma, že by ta hra na vás byla takhle zlá. Oj. A tady je už kamenný portál, ano. Okay. No a problém je, že za mnou tam leze démon. Já ho můžu zabít jako technicky, za to je jenom jeden, ale má to smysl. Au. Jo, on to přeskočil. Wow, ok. Tak tady máš minci, vem si a... On zmizí v tom prázdném portálu, ok. No a dobrý, tak nic. A tady je druhý. Yikes. A tady je celá armáda, ok. No, tak dobrý, tak tohle bylo kratičká epizodka, závěr, ne, to je achievement, nový, počkej, jsem dostal nějaký achievement, wow, aspoň něco, ok, yikes, my se dostali daleko teda, uf, co to je CC1, to je, co, 200, 201, 200, přes 200 dnů. No, tak jo, no. Tak to bylo Kingdom. Kingdom 2 Crowns. Wow. Hej, co to je za save? To je nějaký divný save tohle. To je nějaký uložený save asi. Co to je? Nevím, co to je za save. Okay. Co to je za save? Kde jsem? 1, 2, 3, 4, 5. What? Wait, what? Já můžu pokračovat? Kde já jsem? Počkej, já mám odemknutý pátý ostrov. Jak tohle funguje? Wait, tohle nechápu. Třetí, čtvrtý, pátý, minus 199. Co to je? Tohle to je... To jsem byl já teďka, že jo? To jsem... Ble. A tohle to je co? Tak můžu pokračovat... Dál? Proč mám tohle koně? Kde jsou hradby? Počkej. Wait, na to musíme přijít, protože to je nějaké divné. Tady jsou balisty. Oh. Počkej, to je první ostrov, že jo? Oh, to je první ostrov. Já nemám, ale ty stavaře.
OK. Že bychom pokračovali? Ne, ne. Možná? Že by? Já myslím, že všichni jsou totiž, že zleva jdou ty útoky. Díky, bankéři. Potřebuji lepšího koně, ale. Jo, jo, to je první ostrov. To je první ostrov, tady je ten Leouda. To si pamatuju. A na prvním ostrově jsme byli, jsme měli balisty. OK, OK, OK. Dobrá. Zajímavé. Zajímavé. Tak to jo. Počkej, počkej, počkej. Tak to musíme ještě ale dodělat. Hoši, dostavte to sakra. Já bych měl mít někde farbu se zvířatama. To je napravo, myslím, že. Ty žereš něco, nebo ty máš pocit, že tenhle žere všechno, ne? Ty na mě ale budou chodit ještě útoky velký. Jak je tady psaný den? Tady je den jedna. Ale to je den jedna. Jo, takhle, já hraju s novým panovníkem. Na tom... už stejným. To, co jsem už odemkl. Akorát nevím, proč tohle je zamknutý furt. Když jsem to odemkl. Hm? Co? Ví to někdo? OK. Zajímavé. OK. No dobrá, tak to bude muset ještě... tak to bude pokračovat asi, evidentně teda v tomhle s tom, když je to takhle. Ale když je to takhle, já pokračuju teda jako, protože... to jako, jsem myslel, že je konec, a on jako konec zase takovej úplně není, že jo. Budeme pokračovat, snad se ubráníme teda, tady je moc lidí, nevím kdo kde kam. Všichni se přidejte k nám. Počkej, tady by měly být, já nevím, jestli mám, já třeba nemám odepnutý vůbec ty zvířata, pojďte stavět sem. Tady napravo je už všechno odemknutý, tady nemusím nic dělat. Hele, tenhle kůň je pomalej v lese. OK, zajímavé. Máš nějaký drahokamy? On má drahokamy, on má uložený ty moje drahokamy, co jsem měl. Kurňa, to je divný tohle. Ale možná tady nemám uložený zvířata. Vypadá, že ne. Já jsem možná měl zastavit a podívat vlevo. Ne, protože tady ještě, ne, tady to šlo ještě dál. Tady to šlo ještě dál, tady jsme měli ještě hradbu, myslím, že, nebo zeď. Ne, tady už je to. Oh, nice. A teď já nevím, ale, teď já nevím. Počkej, tohle můžu upgradeovat, no, radši teďka ne, budu potřebovat spoustu peněz. Teď já nevím, jestli se můžu teleportovat. Jestli to je propojený portál, anebo není, jak to zjistím? Zjistím to tak, že tady zůstanu až do rána. Pak si teleportuju. Ale okay, protože je propojený s něčím. Ach jo. Já kdybych se teďka teleportoval, tam bude někdo cizí. Jo, takže ty jako vládci, jak máte toho upíra, tuhle tu princeznu nebo královnu nebo co, toho staršího Joudu, to jsou jako životy v podstatě asi, ne? V té kampani, v té hře. Když o jednoho přijdete, tak hrajete za dalšího, za předpokladu, že máte odemknutý. Vrátíte se zpátky na první ostrov a máte to, co bylo postaveno, to je postaveno. Začínáte teda jako dny od začátku, evidentně. Protože to jsou dny tohohle panovníka, ne dny jako celkově. Ale nevím, proč ty upgrady na těch mapách jsou nezvýrazněný, proč, když... Oh, není to, OK, není to propojený, dobrý. Fuj. No jako napravo zatím nemusíme asi nic to řešit. I když jsou tady farmy, tak to by bylo fajn to řešit asi. Možná. Nevím, zatím půjdeme sem. Jo, jo, tady je, počkej, hele, tady je jeden. A já toho druhého už nemůžu používat, že jo? Už můžu přepínat mezi, jenom mezi nima. Zajímavé, zajímavé, to je, okay. Tak pojďte stavit hradby, postupně se posouvat vlevo. Tady musíme postavit hradbu u tohohle. Vy tady nemáte kde lovit totiž, tady hradba nebyla.
Tady byla hradba. A ten kůň je unavený. Ten první ostrov měl dobrou obranu. Myslím, že tady byla hradba finální. Dál už jsme nebyli, že jo? Jo. Možná musím... A tady ten... jo, já to musím odemykat znova možná. Vypadl. OK. Oni jsou odemknutý drahokamama. Počkej. Oni jsou odemknutý drahokamama. Jo. Oni jsou odemknutý drahokamama, ale... musím je odemknout zlatákama ty věci ještě. No, OK. Ten hermit tady... No jasně. To je... Tady jsou šípy, to znamená, že to je balista hermit? Oh, wow. Zajímavé. Já ho kupovat ještě nebudu, až budu mít rozšířenou obranu. Kde tady můžu postavit ještě další zeď? Asi nikde úplně. Tady, hledám. Tady byla dobrá obrana, ale to už nestihneme. Tak, tady to máme postavený. Katapult chci samozřejmě, to je jasný. Děkuju. A poprosím zápalnej soudek jeden. Děkuju. Přesuňte se, braňte hrát, braňte královnu. Tak. Ty jsi mi nedal prachy, že jo, ještě? Boha, tady je peněz. OK. Lučišníci. A farmáři taky potřebujeme teďka hodně, ale ty jsou na druhé straně. A stavařů potřebujeme taky dost. Tak, tady. A... Jeden, dva, tři, čtyři a víc. Ty mám peníze teďka zatím. Ty kráso, nová výstavba, mám peníze na tyhle? Mám peníze na tohle, super. Tak, tady už jedeme. Problém, já si musím dávat pozor, já mám pomalýho koníka, základního, obyčejného. Útočí či neútočí? Ale to je taky, tohle je taky jako... Lehce a ne, podvádění, ale to je taky jako, že to nedám najednou, že jo, že jsem to nedal s jedním panovníkem, tak je to škoda, no ale co se dá dělat. Je to jak to je, a jinak to nebude. Tak, tady zeď, děkuju. Další. Tak, no a my vlastně budeme moct zničit ten portál, že jo? O tom to je teďka, o tom to je ten hlavní kamenný portál. A musíme vybudovat pořádnou obranu, to je upgradeovat ty zdi na ty lepší a tak dále, protože ten útok přijde, že jo? Tak, farmáři, hele, tebe, tady jednoho vezmeme, tak běžte, máme spousta lidíček, volných ještě, tebe naverbujeme vidláka jednoho, dej mi prachy, potřebuji bankéři. Syslil jsi si tam dost dlouho, koukám. Peníze v bance zatím nemizej, tak to je fajn. Střelce další asi budeme potřebovat, že jo. Hodil by se ten hermit, co vám umožňuje dělat extra rytíře. Ten by se fakt hodil. Já to tady, jo, tady budu muset začít dělat znova loď. Tady uděláme věž teda. Ta věž zeď. Tuhle tu úplně teoreticky dělat nemusím, ale uděláme tady tuhle tu ještě. Tady by měla být zeď, ano. Tak, to by mělo stačit v podstatě. Dobrá, já tady nemůžu mít toho jelena, ten jelen je až někde jinde. Jelen, tady je tenhle koník. Kde je tady? Tady je jelen, ok, dvojka je jelen. A tady je teda tenhle hermit a la... Bonus lučišnický. Jo, ten lučišnický bonus musíme jít sebrat taky. To by jaký bylo dobrý asi. Tak tady zeď, protože aby mi šli do téhle farmy.
Aspoň. A jo. Kurňa, tak to je zvrat, jeden zvrat za dalším zvratem, to jsou samý zvraty. Dejte to sem, hoši, a vás viděl, jak z toho ulovili pytláci jední. To jsou samý zvraty, ty pláho. Tak to je zajímavé. Kurňa. Pojďme na další farmáře. My tady farmaří. No vidíte, to vy máte peněz, to je krásný. A budeme postupně upgradeovat budovy teda. Tady začneme touhle, z toho budovy a zdí, začneme touhle zdí. To bude drahý jako svině. A hej, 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 vy byste tady měli zůstat. Ten katapult, ne, hoši? Neměli náhodou? Co? Tak, vybíráme peníze, vraťte všechny výdělky. Dobrý, no už to zase začíná být až. Tady je lidí, ty bláho. Tady je lidí, kurňa. Kurňa, ale ten borec s tím bonusem, co vylepšoval ty střelce a vojáky jako obecně, tak ten byl dobrý, sakra. Ten mě bavil. Jo, ale... Počkej. Oni útočí jako den jedna, jako den dva. To je útok, jako slabý útok. What? Oni útočí tak, jak útočili ze začátku té hry. Protože je fakt jako den 4, že jo? On není den 200. Co říká ten achievement? New Air. Jo. Přijde o korunu, ale ne o jako odkaz. No do prkínka. To jsou věci. Hele, tak tebe, hermite, já si můžu koupit, ale. Ale fakt, že jo? Kurňa. Zajímavé. Upgradeujte tohle. Jako teoreticky já na tom ostrově můžu být asi i po tom, co zničím ten hlavní portál, ne? Ne, jako že by to bylo nějak tady zůstávat, ale jako proč ne? Tak, tenhle ten tábor, hoši, já vám zbourám. Nezlobte se na mě. Ale přijdete o něj, pač tady potřebujeme postavit nějaký... Víte co, nějaký zdi tady potřebujeme postavit, ho, se nedá nic dělat. Tady je ten lučišický bonus, to já potřebuju, děkuju. To musíme aktivovat znova. A tady už by za chvilku měl být jenom... portál ve skále. Yep. OK. Ten je relativně jo, daleko i... Že tady už nejsou žádný zdi, to je ten problém. Tady nejsou žádný zdi. A i kdyby to byla jedna, tak je to naprd, protože jedna znamená, že pak budou muset jít obrovskou štreku zpátky k další, že jo. Takže je lepší to, co tam mám já teďka aktuálně postavený, kdy jsou dvě za sebou. To je takový jako lepší. Že další zeď je opravdu až někde... Proč to spadlo do vody? Vyprčic. Tady není nikde žádná zeď, tady nikde není žádná zeď. OK, to nemá smysl tady stavět zdi už. OK. I kdyby tady nějaký byly. A jakože tady žádný nejsou. Ale... Jo, oni nemají to, oni nemají hoši životy koupený. OK, to už si tady přihazujeme zlaťáky. Jo. A ještě jedna věc teda, jo, to byl ten na tom pátém ostrově, tenhle ten, myslím, že jo, tenhle hermit, co dělá ty lepší zdi. A v tom případě ještě jedna věc, a to je co? Jsem něco chtěl říct. Jo, kovárnu, kde já se vedu kovárnu, jak udělám kovárnu? Hmm.
Budeme se vymyslet. Ona by se měla udělat sama, že jo, samozřejmě, ale... uvidíme. Každopádně, teď je už toho zase tolik. Už jsme toho odehráli spousta. Už jsme mysleli, že série skončila, že? Já už myslel, že to video bude mít 5 minut. Ale ono... Ono se zdá, že... Ne, ono se zdá, že jedeme dál, že pokračujeme, že budeme dále bojovat. Takový jako na jednu stranu, jej, neskončili jsme, můžeme pokračovat, na druhou stranu, jsem to prohrál prostě vlastní blbostí, tak jsem měl prohrát, ne, že můžu hrát jako dál, že jo. No, co se dá dělat, ale to jak to je, jinak to není, jinak to nebude ani. A my budeme pokračovat dál. Jdeme pokračovat dál, snad to zvládneme už teďka. Máme ještě jeden život, asi evidentně možná teda, bych to tak viděl. Jestli jsem to pochopil dobře. Nebo dva, počkej, jeden. Tohle Jouda. Tahle je. Oh, já se můžu za něj furt přepnout, zajímavé. Tak to nevím na základě čeho se to... Oh, tenhle taky. Wait, what? No a tohle ten... Tohle ten teleportující se. Co je tenhle zač? Co je zač ten dědek? A jo, ten dává před sebe tohle, to mě nebaví. A jo, a tenhle mě docela bavil s tím bonusem pro ty vojáky. To je fajn. Dobrá, všechno pro dnešek. Mějte se krásně, užijte zbytek... večera jsem chtěl říct, ale není stream, zbytek dne. Já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video, pokud se vám líbilo, dejte like, napište komentář a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau. Nekonečná série tohle. Nekonečná série.